Ahojky, já jsem Šiftounek a vás vítám u dalšího let's play na hru Minecraft z hardcore modu. A vůbec nevím, kde jsme minule skončili, ale tuším asi, že máme jít domů. Jo, my tady máme hromadu nálož, hromadu úplně úžasných věcí a my jdeme domů. Jsme zpátky z timelapsu a co bych chtěl říct je, že vám moc děkuju za to, že už mi přišlo hodně takových, řekněme, ne pochvalných, ale kritických komentářů k hardcoreu hlavně, jo. A já jsem za to rád, jo, já nechci, byste mi napsali super video, prostě, to mi jakoby vůbec nic neřekne, ale za takovýhle, řekněme, kritický komentáře, jo, i když tam nebylo jako Jakoby komandování, to tam přímo nebylo, bylo tam jakoby hezky vystiženo to, co bych měl opravit a já vím, že zvuk není vůbec ideální, já to vím, ale nicméně to je hodně to, jo. Já jsem minule říkal, jo, já nemám obsidián, to proč jsem tvrdil, že mám 5 obsidiánů, no možná někde, já jsem někde měl 5 obsidiánů a teďka nevím kde. Já už vím, to bylo na tom. Jsem hrál totiž na Hunger Games, na Czech Survival Games jsem hrál Hunger... Na Czech Survival Games jsem hrál Hunger Games, ano, na Czech Survival... Games jsem hrál Hunger Games a já mám tam nějaké sedlo. Počkej, já nemám sedlo. Já si teda jdu, když jsem... Já nemám sedlo. Totiž hrál Czech Survival Games, jsem se našel totiž vesnici, za Hunger Games, že jo, a tam bylo být obsidian, no, to splet s tím, já nemám sedlo, jsem měl za to, že mám sedlo. Jak to? Já jsem měl na 100% za to, že mám sedlo. Jak je to možné? No počkej, on už má na sobě, já jsem taky tím truhlík, no, ne, nemá sedlo. Já ho nemůžu ovládat. Já ho přivážu. I když to je úplně zbytečný. Takže já nemám sedlo, jo. Nicméně, ani těch 5 obsidianů, že ani enchanting table není a vůbec není co. Nicméně k těm kritickým komentářům řekněme, já jsem za ty komentáře rád, vím, že zvuk není ideální, já jsem s tím pokusil něco udělat, když... To zatím možná nevypadá, že jsem s tím pokusil něco udělat, přesto jsem s tím pokusil něco udělat a snad už to bude dobrý, jo. Protože vím, že na tom zvuk není ideální. Tak, já vyrobím kyblík, to je jeden z důvodů, taky proč jsem šel na tu dlouhou vtu. A vytvoříme cobblestone generátor, protože už chci postavit ty hradby a pokud mám mít všechno. Já nemám ani totiž saplingy, nemám vůbec nic, takže budeme hodně muset ježit a tak. To nic není, takže já mám sedlo, to je chudný, no. Tady vemu lávu. A vytvořím... A vytvoříme cobblestone generátor. Počkej, oni mě tady... všechno povraždějí. Nicméně vytvoříme cobblestone, to jsem říkal asi 105krát, že vytvoříme cobblestone generátor. A jak jsem se ztratil. No,
už vím asi ty struktury. Jo, a už jsem říkal, že bych chtěl udělat obrovskou generátor. Ježiš, tady je mobů, no mé, oni tady vesničani normálně už nás všichni pokcípali. No, tím mám ten armor, tak ono to, jo, to tolik nevadí, ale přeci jenom, nechci by mě ho ničili a nechci by mě zabili a já se pokusím mluvit srozumitelně, protože oni se všem tam mluvil jak nějaký prasátko malý. No, kde mám ten barák, je to možný? A snad teda ten zvuk nebude tolik šumět, ono to minule sice nešumělo, jo. Minule ten zvuk nešuměl, ale pro změnu zase pískal. Jo, takže to vůbec není ideální a snad to tentokrát jsem snížil kmitočet, nějak jsem to pošteloval. Pokud by tady ten zvuk nebyl ještě ideální, já se fakt budu co nejvíc snažit, ale snad už bude dneska zvuk ideální a ve všech dalších videích bude ideální. Pokud ne, no tak něco pořešíme. A tady postavím takovou. A postavím cobblestone generátor. A já nevím, jak se dělá, to je fail. A není to fail, je to fail, není to fail, je to přece fail, není to přece fail. Dobře, takhle se musí dát láva, že jo. Tady je naproti úplně to samý s vodou. Si to potáknu. Chtěl by to enchanting table, no, abychom enchantli třeba nějaký meč nebo nějakou část brnka. Počkej, jak se to nedělá. To je nesmysl přece tady to. A už vím takhle. Že jo. Aha. A už nezbyly ty šutráčky. A jo, to stačí takhle. To je úplně ideální. A aby to bylo jako si... Aby to bylo symetrický, tak já teda... Tady takhle ještě ukopu. A jako to je ideální úplně. Takže ona se musí nalít, jo, takhle si jakoby se budou tvořit ty cobblestone, že když já sem naliju lávu. Aha. A sem naliju vodu, pro kterou si musím někam dojít, tak by se měl teoreticky tvořit cobblestone generátor. Můžu si možná teďka někdo ťuká na hlavu a říká, ne, šiftonku, takhle to nedělej, to je blbě přece. Až tam bych měl nalít, počkej, aby mě tam ty slimeové nezabili. Počkej, uhni. Doufám, že se mi nevytvoří obsidian, protože by to bylo hodně blbý, no. Já nechci, že já tady okolo toho postavím z toho dřeva takový domeček, už mě tady nebo dali slimeové do zadku, až tady budu cobblestonit. Cítej. Umři. No, když mám to prnko, to tolik nebolí, jo, ale přece to není dobrý. Strašný ty slimeové. Jo, to umím horor psal, já bych si to mohl přetopřit, nějak předělat, že bych si to udělal třeba ze sunstone, no by se mi tam spawnovalo tolik slimeů, i když by se mi tam asi spawnovalo na nějakých stancích spawn. Nicméně by se tam spawnovalo tolik, já nevím to vyzkoušet. Takže ale až budeme mít ty hrát, tak já zkusím vyměnit tady tu trávu, protože oni by se teoreticky neměli spawnovat, když tady nebude tráva, jo. Takže já když to vyměním třeba za cobblestone, nebo tam se udělat. Ježíši, odkaď choděj, no, spawnuju. No tak jasně, že bude fight deal dneska, jo, musíš říct. To mi zničí meč na chvíli. No je to možný? Umři. Ty umři, velký hlavně, ty zbavit, že to můžou ohrozit. Ježíši Kriste, tyjo. Já se ti to zabijím a bude tolik. To by měli všechny na jednu ránu holou rukou, takže by to mělo být dobrý, no a už určitě jste viděli ten náhledový obrázek, hardcore shiftonkem, jak je tam taková ta láva, to srdíčko, to mi docela dalo hodně práce to postavit, nicméně jsem si to asi tak. Ne, hlavně pohodně nesmím, takže teďka když já to tady odkopu. Aha, jo ale funguje to akorát. Takže takhle? To je hloupý. Ježíši Kriste. To je úplně, když já tady potom hrát, jak oni to přeskočí nebo podlezou. Takže to je ale hloupý. Tak to takhle to nebude fungovat. Bože. A mě tady nebouchni, prosím tě. Ne, odešel mi meč. Mám ještě jeden. Železný dokonce, takže by to měl umírat zvíš, tak? Umři. A už mi dejte pokoj, přátelé. Já na vás nemám náladu.
Kriste, pane, to je strašný. Pochcípejte, kde... Ježiši, děka... To je hrozný. Tak, konec. A teďka postavíme tohleto okolo toho. Takový baráček, abych mohl tady cobblestounit a nikdo mě tady neotravoval. Že mi to schoří od té lávy, tak normálně... Nevím, co udělám. Šup, šup, šup. Nemáme saplingy, takže se nemůžeme pěstovat nekonečného dřeva, což je úplně nějaký blbý. Budeme muset hledat ještě ve smyslu, abychom měli sedlo a něco všechno. Tak to musím položit tak, aby mi to neschořilo od té lávy. Tak, tak to schoří, že jo? Co teď? Oni to budou furt přeskakovat, protože oni skočí tři, že jo? Já to schoří za chvíli, ne? Šup. Tady to musíme zničit. Aaaaaa. Tak. Tak nic nepotřebujeme zastavit blok. Tak a je to a... Ale vezmu dveře dokonce. A dost, a už se nikdo nepoleze a můžeme si dělat cobblestone. Tři nepřeskočej. Že takhle to není ideální. Takže že bychom to vytvořili, že tady bych odkopal tady ten blok. Jo, to se rozteče všude, ježiš. Jej. Dobrý. A když já tady odkopu ten blok tý lávy, tak můžeme tam plácneme sem a ještě tam vlastně sem plácneme ten blok. Oh, oh. Tady pod toho ještě musíme plácnout. Tak. A teďka když odkopu tenhle. Bude úplně to samé, jak to bylo předtím. OK. Když bych plácnul tu vodu sem. To nebo to je jedno. A tu lávu sem. Tak to bejt. Oj. Já už vím. A teďka by měl teda vzniknout kobustový generátor, jo? Leze na nervy, když se to vypíná. Tak jsem vypnul příšery, jako zvuky příšer. Takže jsem nevypnul příšery, protože to... Zase než někdo píše, hekře, by, máš hardcore, samozřejmě jsem si myslel, že jsem vypnul zvuky příšer, takže... Ani v hardcore nejdou vypnout příšery, že jo, že to je hardcore a ne. To sraby hardcore, co s tím. Ježiši Kriste! Je tohle možný? Tak tady máme obsidián. Uhní. Tady budu celou hodinu, teda celou hodinu. Celý díl budu tady stavit cobblestone generátor, jo? Už to tak asi vypadá. Kriste pane, to je hrozný. Slimeové. Nechci se s ním rvát. Tak, čau. Bože! Jdeme tady tu lávu. Šup, pryč. Bože! Tak! A klid, tady bude, já to pak opravíme, protože baráky možná zbourám, postavím si tady nějakou epic vesničku. A takhle se to rozhodně nest... Ježíš, já zase nemám ten. Takhle se to... vodu. Že takhle se to rozhodně... Oh, oh, oh. Oj! Jej! Nějak málo srdíček mám, ne, tyjo? Takhle se to rozhodně nestaví. Ježíš! Takže tak to rozhodně ne. To je hodně akční. Tak. Nezdar. Jak teda jo, já už možná vím, jak se to staví, a úplně jinak. Když bych sem nalil vodu, aha, tak se to, počkej, vám se to nějak, že se nalila voda sem a tady se udělala díra. A sem se nalila nějak láva, nebo...
Já vím, že jsem se nalila voda. Ne, takhle určitě ne. Já se snad budu muset na to najít návod, nebo co? Šup. Šup. Takhle se nalila voda. Ne, takhle určitě se to nedělalo. Jak ono se to dělalo? Já jsem se nalila voda. Bože. Jsem se nalila voda. Ne! Tak nazdar. Jsem se nalila voda, tady se vzala láva a nedala se sem, ne? Aaaaaa, fail, už nemáme žádnou lávu. Aaaaaa, tak domů hodně rychle. Co budeme dělat, nemáme lávu. A já potřebuju, ježiš, já jsem taky pako. No neříkej mi. Mi, že prostě jak se to sakra dělalo. Podíváme se do kreativů. No tak dělej! No, dobrý. No, tak se ne. Dej mi toto. Musíme najít nějakou rovnou, já jsem si myslel, že no, tak tady třeba. Cobblestone. Šup. Tak, a jak se to dělalo? Jsem se nalila nějak voda, ne? Takhle se to, ale jako se to... Já už možná vím, takhle se vydal kopustou. Ať mi zdi všechno ta voda. Jsem se nalila voda, ne? Co to je za pitomost? Takhle se nalila voda. To teče jenom na jednu stranu. Takhle se nalila voda. A jak to udělat, aby z toho... Ne, takhle určitě ne. Takhle... Hej, hej, jo! Dobře já. Počkej, že ono stačí, když takhle rozliju vodu. A vedle toho lávu, jo. To je celý kobl v tom generátor, jo. To jsem zase udělal fail. To jsem se zase ztrapnil, že to je takhle primitivní celou dobu. Tady je jenom jedna kovárna, že jo? No jo, tak co budeme dělat? Musíme pro nějaký vesnice pro to. Pro lávu. No, tak to uděláme příště, já zase nechci hrát za kam, anebo já tam dojdu. Zase nechci dělat 1 500 000 timelapsů a zase nechci hrát za kamerou. Ale asi to budu muset udělat. No, tak já tam dojdu, zatím budu povídat něco ještě. Speciál 25 odběratelů jste ještě neviděli, ale bude snad co nejdřív, až ho udělám. Pracuji na něm. Pokusím se lépe se nějak vyjadřovat, udělat lepší ten zvuk, aby to nebylo třeba tak potichu, jako třeba bylo zase minule, aby to nepískalo, aby to nešumělo. Snad už to dneska bude OK, jo. Pokusím se srozumitelněji mluvit. Pokusím se o všechno. A budeme asi muset ještě hodně hledat vesnice, protože potřebujeme sedlo. Ono se sedlo prý dá chytit na prut, tak to můžeme vyzkoušet. Nicméně potřebujeme obsidiány na nether portál a na nevím na co všechno. O, tak ono bychom teoreticky nepotřebovali na nether portál, ale na enchanting table potřebujeme určitě. V případě samozřejmě diamanty na diapike, protože to je jasný. Ale to spíš ty obsidiány, no, takže budeme ještě muset hledat hodně vesnice. Mně se to nechce dělat na kameře všechno, ale zase nechci hrát za kamerou. Nicméně náš primární cíl budou ty hradby nějaký, jo. A právě to potřebujeme cobblestone, jo. A navíc taky sazeničky nemáme, takže to je... Chybí nám ještě hodně věcí, jo, ale to, no, ale... Tamhle vesnice, tak doufám, že tam bude kovárna. A jsme si tam vzali lávu a pokud ano, tak tam ukončíme, pokud ne, tak... To asi taky ukončíme, protože jo, je tam kovárna. Tak jo.
Já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, rozhodně nezapomeňte dát like, děkuju za lajky, fakt průměry mám tak dva u každého videa, což je úplně super, mám tam pár těch komentářů, sice jsou jakoby kritický, ale jakoby nejsou úplně jednoznačně pochvalný, ale já to, nebo jsou, jo, rozhodně, ne, nesmysl, tam ten jeden komentář je od nějakého toho Slováka, OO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 
hlavně letplayeri. Od Morora tam je napsáno, že bych si měl opravdu nějak spravit ten zvuk, ale já jsem opravdu za to rád, že lepší komentáře nějaké než žádné. A opravdu už mi zmizely i dislikey, samozřejmě já dislikey já budu točit prostě. Pokud by tam byl nějaký furt, jo, pokud by tam byl nějaký samozřejmě nějaký masakr dislikeů, tak prostě samozřejmě už asi o tom popřemýšlím, ale to by to jednou muselo vypadat takhle. No tak kdyby takhle ten odpověď vypadal, tak opravdu pochopím, že se vám to třeba nelíbí, ale rozhodně dislike jsou důvodem, proč bych měl, já nevím, končit nebo nějaký takový věci. A takhle tu lávu budu pokládat a pak do ní OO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 
Ne, jestli schořím. A pryč, přestaň hořet. Ne, přestaň hořet. Přestaň hořet. Dobře, už to nechám, ty kravinek. Doufám, že se vám to líbilo a čau.